Páni se nedívali na to, jak se žije lidem dole. Dělali si svoje kšefty, zneužívali nevědomosti a negramotnosti lidí, nechávali jim podepisovat mnoho dokumentů, které zbavili majetku, a potom tady máme ty šlechtice. Mnoho šlechticů, kteří sbírali majetky od těch drobných rolníčků a nechali jim podepisovat spoustu dokumentů, kterými je o ten majetek připravili. A je čas, aby se lidi zamysleli. Není třeba kohokoliv, ani z vlády, ani z hradu, mátit či vyhazovat z okna. My potřebujeme, aby do řízení a správy země vstoupili lidé moudří. A to nejsou profesionálové ve svých oborech, myšleno. To jsou lidé, kteří mají srdce, kteří mají hodnoty, kteří vědí, že nemůžou schválit zákon, o kterém nic nevědí, jenom proto, že jim stranická buňka řekne zvedni pacičku a dostaneš o 100 000 navíc. Takoví lidé tam nesmí být, a pokud selže takový člověk, musí být do 5 dnů odvolatelný. Není možné, aby nám tady politické strany už nadále vládly a předkládaly nám svoje kandidátky jako nejlepší řešení demokracie. Žijeme v pravěké demokracii, kde organizované spolky, alias politické strany, velice dobře ovládány a kontrolovány mafií, ať už to je mafií místní, stavební, farmaceutickou, ropnou, nebo nadnárodní bankovní mafií, která ovládá už dneska díky internetu a falešným penězům na internetu celý svět. Naše země je zadlužena zhruba 1,8 bilionu korun. Amerika má dluh tuším 128 bilionů dolarů. 128 tisíc bilionů dolarů. Ta země je tak předlužená, že na všechno, na co se tam podíváte, nedokážou ty Američani vydělat ani za 100 let. A teď si musíme dát otázku, jak je vůbec možný, že zde existují lidé jako Rockefellerové, Rothschildové a jejich bankovní a finanční linie, které dokáží a mohou, mají tolik majetku, že mohou půjčovat celým zemím, jako třeba naší, skrze Světovou banku. Kde vzali ti lidé peníze? Když se podíváte, tak zhruba od roku 1600 ty lidé ovládají celou planetu, ovládají války. Platí jednu stranu války, druhou stranu války. A jediné, co chtějí, je ovládnout dané země a jejich nerostné bohatství. A víte, jaké je největší v úzovkách nerostné bohatství na této planetě? Je to ani ne zlato, ani ropa. Je to lidská energie. A víte, jak se doluje lidská energie ze společnosti a z jednotlivců? Úrokovou ekonomikou, bankovním systémem, který je v židovském světě a v arabském světě v mnohých lokalitách pod trestem smrti. Tak na našich lidech, na Evropě, na Americe a na mnohých dalších zemích se úroková ekonomika aplikuje. A víte, čeho je dosaženo? To, co nedokázal Hitler skrze tanky, podporovaný právě Rockefellerama, financovaný Amerikou a dalšími korporacemi. Nejde o národnosti. Jde o to, že mocní lidé tenkrát chtěli zlomit svět mocí. Silou. Ale dnes mají celý svět na dlani jenom díky bankovnímu systému, který dokáže produkovat falešná čísla, a za ty čísla si bere lichvářské úroky od obyčejných lidí a států. A to je to, co v televizi neuslyšíte. Uslyšíte tam mnohé finanční analytiky, kteří špekulují o tom, jestli se zvedne ropa o 1% nebo zlato o 2%. To je všechno falešný matrix. Neexistuje hodnota zlata.
tu si vytváří společenství samo. To, co člověk potřebuje k životu, je voda, zdravý jídlo. A podívejte se, kam to spěje dneska. Místo toho, aby jsme jedli čím dál zdravější potraviny, aby jsme měli zdarma energie, aby jsme si tady mohli pěstovat svoje rajčata, jahody, aby jsme mohli mít zdravou a energeticky i fyzicky zdravou potravinu, tak k tomu potřebujeme změnit řízení a správu země do lidí moudrých. A my žádáme prezidenta České republiky Miloše Zemana o to, o co jsme Václava Klause žádat nemohli. Žádáme ho o to, aby splnil své sliby a nedělal rozdíly mezi občany. Aby splnil své sliby a za účastí médií a především České televize umožnil občanům, ať už aktivním jednotlivcům nebo spolkům, aby jsme se sešli tady v Ladislavském sále a za přímého přenosu televize, aby nešlo cokoliv se stříhat a cokoliv zamlčet, jsme jako národ probrali nutnost zákona o referendu a nutnost zákona volebního, změny volebního zákona, tak aby plně odpovídal listině základních práv a svobod, protože soutěž politických stran naprosto ztratila svůj význam a každý z vás, kdo žije v této zemi, tak ví, že politické strany nesoutěží. Pouze před volbama hrají předražené divadlo, které nás stojí miliardy. Málo kdo z lidí ví, že politické strany, které dostanou ve volbách nad 1,5%, jsou dotovány podle počtu hlasů 2 miliardami korun každé 4 roky. Takže se nedivte, že nechtějí přijít o ty své korytka. Že i když mluví o tom, že chtějí schodit vládu, tak to neudělají. Protože každý rok jim na účet například ČSSD i ODS přibývá přes 200 miliard. Ano, říkám to správně. Přes 200 milionů. To znamená 2 miliardy každé 4 roky a 200 milionů zhruba těmto velkým stranám každý rok přiteče na jejich příspěvek od nás za to, aby nám hráli divadlo a okrádali nás. A další peníze do nich plynou přes firmy farmaceutické, které udržují lidi nemocné, které do nich radši budou sypat mnoho chemie, budou jim odoperovávat nádory, které vznikají na základě stresu a špatných potravin, než aby ozdravili společnost a život ve společenství. Takže já jsem mluvil dlouho, pustím tam nějakou písničku a budeme mluvit dál o tom, co média zatajují. A já věřím, že pan prezident Miloš Zeman bude konečně prezidentem, který jako první v této zemi rozpoutá mediální provaz a uzel, který zde je zavázaný. Protože všechno, co se podíváte na našich stránkách, je médií tajeno. 15.3. bylo na Václavském náměstí 25 tisíc lidí. Média řekla, že těch lidí tam bylo asi stovky. Po celé České republice zhruba bylo asi 80 tisíc lidí na náměstí. Děláme to za svý peníze, za svůj čas. Takže ano, v roce 2012, 15.3. bylo 25 tisíc lidí na náměstí a Česká televize oznámila, že stovky demonstrantů, kteří demonstrují proti kasínům, to byl nesmysl, a proti vládě, to je jejich typická rétorika, kasína, vláda a jednotlivosti. Takže lidi, nevěřte tomu a čtěte, myslete srdcem, protože nemáme jinou možnost, než to dělat touto cestou. Máme teď možnost požádat pana prezidenta, aby využil všech svých možností, které mu dává ústava i jeho, řekněme,
post, ústavní post a nejvyšší ústavní post, který má. Nepotřebujeme soudit ty, co kradli, ve smyslu, že chceme jejich majetky. My chceme, aby už jsme mohli začít žít a pracovat za mzdu, která odpovídá naší práci a našemu zatížení v této zemi. Tady si člověk za minimální mzdu nekoupí ani nájem, nedokáže si koupit zdravé jídlo, žije ve stresu, jestli vůbec zítra bude bydlet ve svém bytě, pokud ho ještě má. A to je špatně. Takže lidi, hezký den zatím. Jako oni nebo my? Takže, lidičky, mohlo se to jednou provarit, co všechno je tajený v této zemi. A pak se budou ti, co sedí v české televizi, stydět za to, že vůbec ráno stávali. Zatím jsou si jistý, protože vědí, že mají podchycený rádia a televize. Nova, Prima, ČTčko. Všechno je to napojený na mediální systém. Je jedna velká noha toho, co se děje. Takže média jsou jedna polovička. Politické strany jsou k tomu, aby rozkrádali tu zemi, takže to je druhá polovička toho systému. No a na vrcholu té pyramidy stojí pár nemocných mocných, kteří velice rozumně a skrytě rozkrádají ty země jednu po druhý. A říkají tomu demokracie, protože můžete volit svý zástupce, který vám předloží politická strana. Takže snažíme se volit, mnozí z vás, nebo já taky jsem volil pravici, levici a nakonec jsem zjistil, že když potřebujou, tak si zvednou ty svoje ručičky tak, jak chtějí a řeknou prostě, že šlo o dohodu. A že lidé nemusí volit, když nechtějí. Takže to ne. Tohle se musí změnit a jediná možnost, jak vyčistit řízení a správu země, je změnit volební zákon. A to tak, aby se nám ti lidé, kteří budou voleni, neorganizovali tak, jako to dělají dneska v politických stranách, aby nadále organizovaně pod mikroskopem mafií rozkrádali tu naši zemičku. Takže já vám přečtu pár veršů, který jsem si tady, nebo oni jsou to spíš takový. Ne, já to mám takhle. Dopis. Já to mám přečíst. Takže koptám. Takže žádný verše nebudou tady. Kiki. Takže já bych tady chtěl přečíst to, co, s čím jsme dnes přišli za panem prezidentem Zemanem. Takže určeno prezidentu České republiky Miloši Zemanovi na Pražský hrad věc. Vyvolání jednání o referendu a dalších návrzích u kulatého stolu a převzetí záštity nad celou akcí. Vážený pane prezidente, jménem skupiny lidí, kteří se sdružili a podporují myšlenky skutečné demokracie, vás žádáme o následující. Z titulu své funkce máte právo vyvolávat veřejné jednání u kulatého stolu, na které by byli pozváni zástupci všech směrů a hnutí, kterým není jedno, jak a kam směřuje naše země. Aby mohli veřejně představit svůj vlastní návrh referenda a také svůj vlastní návrh změn vedení naší země ze společenské, vyvedení naší země ze společenské krize. Každý subjekt, myšlenkový směr či skupina by dopředu předložila písemně své návrhy, které se zveřejní v médiích. Z účasti by samozřejmě museli být vyloučeni ti,
co propagují násilí či diskriminaci jiných skupin obyvatel a nerespektují platnou ústavu ČR. Na jednání by mohl být každý zastoupen jedním až dvěma odbornými mluvčími, kteří by ve vymezeném čase na místě svůj návrh mohli ještě představit ostatním. Vše by se dělo v přímém přenosu veřejnoprávních médií. Za důstojný prostor pro tuto celonárodní diskuzi lze považovat Vladislavský sál na Pražském hradě. Proto vás tímto žádáme i o to, abyste tyto prostory pro tuto diskuzi mohl zajistit. A to z titulu své funkce. Národ se dostal do velké společenské krize a je nutné mu pomoci ji překonat. Domníváme se, že jste k takovému úkolu předurčen, neboť jste ve svém předvolební kampani veřejně přislíbil, že chcete být prezidentem všech. Také proto, že jste vzešel, na rozdíl od svého předchůdce, z politického směru, který klade ve svém programovém prohlášení důraz na sociální aspekty společnosti. Ti, co dnes mají v zemi v ruce faktickou moc, nedovolí bez donucení nejen prezentování jiných pro ně nepřijatelných myšlenek, ale budou se snažit i vám samozřejmě bránit uspořádání takto zveřejněné akce. Občané vám budou velmi vděční, když pomůžete zorganizovat a mediálně zviditelnit takovouto akci. Na podporu tohoto našeho návrhu budeme i my ve vhodných intervalech pořádat klidná v souladu se zákonem povolená shromáždění občanů na Hradčanském náměstí a v různých městech České republiky. Podepsání občané, občanští aktivisté, podporující myšlenkový směr skutečné demokracie. Takže tento dokument dnes předáme, Zdendo, je to tak? Tento dokument tady máme sebou, aby jsme ho předali panu prezidentovi, ale vzhledem k tomu, že ve státní svátek ani kancelář pana prezidenta nefunguje, nefunguje ani podatelna, tak tento dokument přivezu zítra ráno v 9 hodin a podám ho a veřejně ho vystavíme na našich stránkách www.sk.de.cz, kde vlastně tyto informace poskytujeme a dáváme lidem. Takže dneska si uděláme pochod na Hradčanské náměstí až pod ten balkon, kde jsme se v listopadu fotili a kde jsme už v listopadu byli pochodem. A naše občanské jaro 2013, které se poučilo z roku 68, které se poučilo z let 48, si už nenecháme nikým ukrást. Požadujeme referendum, které bude závazné a vyvolatelné. A požadujeme změnu volebního zákona tak, aby se občan mohl svobodnými volbami zvolit své vlastní zástupce, kteří se budou podílet na správě věcí veřejných přímo. Toto jsou věci, které povedou ke změně v této společnosti, která je založená na soutěživosti programů politických stran. A skutečná demokracie s nikým nesoutěží. Hledáme spolupráci a žádáme vás o pomoc, pane prezidente. Jste také občan a měl byste umožnit občanům, aby si mohli zvolit své vlastní zástupce a pomocí těchto zástupců jsme se mohli podílet na správě věcí veřejných přímo. Děkuji vám a těším se na setkání s vámi.
Máte přikovaného na kříži, nikdy nebude svoboden. Zamyslete se nad sebou, pane. A přestaňte někoho moralizovat, když nevíte, kdo se když toho Ježíše církev sundá z toho kříže, protože tím, že je přikován na kříži, tak Ježíš není volný. Osvobodíte Ježíše, pakliže ho církevní vy hodnostáři sundáte z toho kříže a nebude ukřižován. Pakliže chcete moralizovat lidi, kteří vzešli z potomků božích bojovníků, zamyslete se nad tím, co páchá církev už 2000 let. Tam bych hledal zamyšlení, které by bylo hodno. A to, že jste za dvoumetrovými, třímetrovými ploty osamoceni ve svých myšlenkách, to také nasvědčuje ledat s čemu. My se nebojíme se přijít před váš palác a o něčem tady mluvit. Ale říkat nám, že nám to vy nežerete, dobře, tak to nežerte. Já jsem věřící, ale nevěřím v to, co říkáte vy. Věřím, že existuje mezi nebem a zemí něco univerzálního. A vím ze své zkušenosti i ze zkušenosti lidstva, že církev byla první, která rozdělila svět. Církev rozděluje svět na věřícího a nevěřícího. Církev je první, která vás rozdělila na světě, která rozdělila lidstvo na věřící a nevěřící. Ty věřící, ty ovládá pomocí Bible, kterou přepsala v roce 300, protože byla jiná před rokem 300. Až po roce 300 je ta církev k obrazu církve a ne k obrazu nás lidí. Církev, která tady dneska má honosné sídlo, žádá majetku, které sebrali lidem v poslední chvíli jeho života a ve zpovědích získávala informace, jak tento člověk žije a využívala těchto informací k tomu, aby se obohatila. Dnes bude moralizovat lidi. Dnes po nás žádají, aby jsme jim dávali majetky, které už jim jednou byly sebrány už dávno. A já nevím, proč to církev dělá. Proč církev rozděluje lidi na toho, jestli věří v Boha, nebo jestli věří v islám, nebo jestli věří v buddhismus, nebo jestli v něco věří. Pakliže se budeme k sobě chovat, pakliže se já budu chovat k vám, jako se chovám k sobě, tak to tu zanechal ten člověk, bych řekl tak nějak. Chovejme se k sobě, jako kdyby jsme se chovali, chovejte se druhým, jako kdyby jsme se chovali sami k sobě. A těm dalším, kteří to nepochopili, nám tady zanechal desatero, že jo? Ta církev, která to desatero stejně poměnila, protože už to není to první desatero, už je to to druhé. A všechny tyto věci slouží pouze k tomu, aby jsme my občané, aby jsme my celé lidstvo byli vždy rozdělený, aby muslim pohrdal námi, aby my jsme pohrdali muslimy a báli se muslimů a tak dále. To jsou všechno věci, o které církvi jde. A já nepotřebuju církev k tomu, abych věřil, že mezi nebem a zemí je něco, kam se já odeberu, až tady skončím, protože konec zde je začátek jinde. A tak to má být. Prosím. Opíráme se o ekonomiku nebo o ekonomickou reformu inženýra Jiřího Šlimbacha. Tato ekonomická reforma Jirky Šlimbacha je založená na bezúročné ekonomice. Je do toho i zapracovaná
je do toho i zapracován systém státních podniků. Když řeknu státních podniků, tak každý řekne, ježišmarja, ten stát jako a tak dále, je to zprofanovaný název. Ale já bych chtěl říct, že ty podniky budou založeny tak, že polovina toho podniku bude patřit občanům. Občanům s velkým občan. A ten, který tam bude pracovat, bude mít druhou polovinu, která bude rozdělená mezi všechny tyto zaměstnance. To znamená systém pana Bati. Pan Baťa byl průkopník nového vlastnění a nové spolupráce a nové pomoci v podnikách a v řízení. Takže my se opíráme i o myšlenky pana Bati. Máme ekonoma Jiřího Šlimbacha, který vypracoval celou ekonomickou reformu, která je založená bez úročné ekonomice. Poučili jsme se od z celého světa, poučili jsme se ze všech chyb a dneska víme, že naši předkové bojovali proti všem, husité bojovali proti všem a my dneska nemusíme bojovat proti všem. Nám stačí, když si uděláme pořádek zde, tady doma, u nás, spojíme se znovu v srdce Evropy, to znamená Československo bylo srdce Evropy. To, že nás rozdělil politický systém a režim tak, že dneska je Slovenská a Česká republika zvlášť, to je nedopatření. Ale jak my tady, tak i na Slovensku jsme potřebovali těchto 23 let k tomu, aby jsme si uvědomili, že bez sebe nemůžeme žít. Že Slovák je pro mě bratr, Slovenka je pro mě sestrou. Stejně jako my jsme bratři a sestry pro ně. A že spojením se Československa zpět na principu spolupráce a pomoci bude opravdu základní pilíř nové Evropské unie, kde se bude dodržovat spolupráce a pomoc, kde nebudou delegováni hujeři, jako jsou pánové Falbr, pánové nebo dámy Bobošíkové a tak dále, kde tyto hujeři a hujerky ze všech zemí členských evropských jsou vlastně delegováni. Jsou to ti nejlepší z hujerů, protože ty horší máme dneska tady doma a nemůžeme se jim postavit jako rovný s rovným, protože oni mají veškeré nástroje v ruce. Oni mají policii, oni mají soudy, oni mají vše. A nám, občanům, za celých 23 let tento politický režim, tato politická diktatura napříč politickými stranami nám pořád sugerovává, že existuje pravice a existuje levice. Ale přitom tam nahoře si ta pravice s tou levicí vždycky podá ruku. Vždycky. Oni vědí, o čím jde. Oni mezi sebou spolupracují, ale nespolupracují s námi. Nás berou pouze jako otroky. Příklad, jeden příklad za všechny, je rivalita. Rivalita jedných odborářů na úkor druhých. Když jeden odborář přijde s tím, že by minimální mzda měla být 9 000 nebo 8,5, s tím přijde jeden odborář a řekne, minimální mzda by měla být 8,5, protože v zemědělství už máme 8 600 vyjednáno. Tak přijde druhý odborář a ten řekne, to je málo. Dáme tam 2 000 víc, takže to bude 9 000. Vypracuj to a s tím přijď. A když ten odborář poslechne toho druhého odboráře a vypracuje tu studii, aby to bylo 9 000, tak ten samý odborář pak přijde sem do tohoto baráku za panem prezidentem a takovým tím hujerovským přístupem řekne, ne, 9 000 je moc, uděláme to na 8,5, pane prezidente, uděláme to na 8,5, to stačí. To je totiž ta rivalita, to je ta soutěživost. To není spolupráce, tam nevidíte pomoc. Naopak, tam vidíte pouze růst ega těchto hujerů. Takovýto hujeři dneska řídí Evropskou unii, protože z každé země jsou tam tito hujeři dosazováni. A jestli Česká republika dala světu slovo robot pomocí pana Čapka, tak Česká republika
dá i nový význam a nové slovo politiku, a to je hujer. Dokavať budeme řízeni hujery, dokavať budeme řízeni lidmi, kteří v tom vidí pouze svůj vlastní prospěch a nepracují pro nás, do té doby se nám bude žít špatně. Do té doby nedocílíme žádných změn. A proto jsme tady, aby nám pan prezident pomohl. Protože on nebyl volen hujery. On nebyl volen skrze politické strany. On byl volen občany této země a vyhrál na základě podpory občanů této země. Jsme zde proto, aby on důvěru, kterou jsme v něho vložili, důvěru, kterou jsme vyhlásili ve volbách panu prezidentovi, aby on tuto důvěru zhodnotil a dal nám občanům, kteří nemáme majetku k tomu, aby jsme mohli pořádat takovéto setkání, aby ho zaštítil svým jménem, svojí důstojností a pomohl občanům a iniciativám, aby jsme našli společný jeden bod, a tímto bodem je závazné vyvolatelné referendum. Je to cesta a nástroj, který má občan v demokratické zemi mít, a my o něj zde žádáme. Takže děkuji, to bylo, že mě Miloš mě inspiroval tím, co tady říká. Takže díky, Miloši, za inspiraci. No, není za co, Zdeno, protože neděláme to pro žádný post, pro svůj ani nikomu jinému, takže je to od srdce a dáme si tam to, co je důležitý teda, a myslím si, že to patří k tomu, co jsme tady teďka říkali, nebo co tady říká Zdena. Ty písně mají sílu, co? Takže vlastně jsme tady proto, aby jsme naplnili i slova československé státní hymny. Musíme to říct takhle, poučili jsme se, dneska jsme tady byli poprvé, nebyli jsme tady naposledy. A my si ten řád, jak se máme chovat v Pražském hradě, my se ho naučíme. Stejně tak, jak se učím ústavu, stejně tak, jak studuju ústavu, si nastuduju i to, jak se občan má chovat v Pražském hradě a jestli smí nebo nesmí sebou mít českou, respektive československou vlajku. Jestli ji může mít, pak si ji stejně příště vememe, protože ji máme stále sebou a doneseme si ji stejně. Takže bude-li nám to zakazováno, ačkoliv to nebude psáno v tomto řádu, který tam visí, a my si pořídíme kopie, tak budeme jednat dál, ale naším úkolem není tady jitřit špatnou náladu. My bychom si třeba teďko mohli dát zase to naše Eldorado, který mě celou zimu chybělo. Jako opravdu, já to Eldorado miluju. Miloši, víš co, jako to jsou věci, které ti zůstanou pod kůží. Tak.